Dobrý večer přeji a vítám vás u pravidelného pondělního pořadu Nad dopisy posluchačů s interakcí. V tomto pořadu, jak jistě víte, vždycky hodnotím a vysvětluji, analyzuji události, které se v uplynulém týdnu staly a které by vás mohly zajímat a většinou i zajímají. V první řadě jsme měli velké, řekl bych, fópa ve sněmovně, kde se Česká republika přiřadila k takovým zemím, jako je Ukrajina, ale i Anglie nebo Velká Británie a některé asijské země, protože jsme tam zažili potyčku. Já jsem to neviděl v přímém přenosu, já jsem se na to potom podíval. A ta potyčka vyvolala i mezi vámi, našimi posluchači, velký zájem a psali jste mi maily. A tak se k tomu chci vyjádřit. V první řadě musím uznat, že náš právní systém dovoluje, tedy legislativa sněmovny, sněmovní řád jednací, vypnutí mikrofonu těm poslancům, kteří nehovoří k tématu. Stalo se to už několikrát, že byl vypnut mikrofon. Například i premiéru Babišovi se stalo, že mu vypnuli mikrofon. Zatím však nikdo neudělal to, co poslanec Lubomír Volný, nezařazený poslanec, který si šel pro mikrofon k předsedajícímu panu Hanzelovi z ČSSD. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Jestliže máme volené poslance, volené orgány, kteří byli zvolení a byla jim dána důvěra voliči, tak by měli právo hovořit ve sněmovně, o čem chtějí. A ten institut vypínání mikrofonů bych z jednacího sněmovního řádu vypustil. Je to proto, že využívají ti předsedající a jsou z různých stran a různí lidé, to využívají k tomu, když nechtějí slyšet oni osobně anebo jejich partaj to, co je pro ně nepříjemné, tak řeknou, že to je mimo téma a vypnou mikrofon. Tak se to stalo panu Babišovi, když se tam tehdy hádal, myslím, že s Kalouskem. Ten poslanec podle té legislativy, tedy toho sněmovního jednacího řádu, má potom právo si stěžovat u předsedy nebo předsedajícího a má se potom rozhodnout o tom, zdali mu to vypnuli oprávněně či nikoliv, a pokud se sněmovna usnese, že neoprávněně, může to potom znova říci. Znova opakuji, vypínání mikrofonu považuji za nedemokratické, je to zbraň pro lidi, kteří nechtějí nechat mluvit poslance, kteří jsou jim nepříjemní a kteří je v podstatě nejsou podle jejich gusta. Nicméně to, že pan Volný šel k mikrofonu předsedajícího, tak to je jednání mimo legislativní rámec jednacího řádu sněmovny, protože to tam není napsané. K té potyčce poslanec Volný nikoho nenapadl, naopak se bránil, byl napaden. Takže já naprosto nechápu, za co ho chce imunitní a mandátový výbor trestat. On byl napaden. A byl napaden lidmi, kteří na to vůbec neměli žádné právo. To znamená, byli to lidé, kteří nebyli v té době za předsednickým stolkem a nebyli vedoucími té diskuze ve sněmovně. Takže to jenom k tomu. Zdali hovořil poslanec k tématu, tak já bych řekl, že jestliže tam dovolil ten pan Hanzel, který předsedal té sněmovní schůzi tehdy, jestli tam dovolil panu poslanci Ferimu, aby tam urážel a napadal, tak měl dovolit, aby totéž, ale v jiné formě, aby pronesl svobodně poslanec Lubomír Volný. To se nestalo, protože hovořil
o něčem, co panu poslanci Hanzlovi nebylo příjemné. A bylo to ona přezdívka Desítka. Potom to vysvětloval tak, že po Karviné běží vtip, že se takto říká panu poslanci Hanzlovi, protože pracoval nebo pracuje na magistrátu a bral si od všech státních zakázek od firem 10% provize. Pokud by toto pan poslanec Volný měl faktologicky doložitelné, zjištěné, tak jeho povinnost je jako poslance, jako občana dát trestní oznámení. A pokud to není prokazatelné a on to uvedl, jako že se to říká vtip, pak o tom neměl hovořit. To už je druhá otázka. Ale každopádně jsem přesvědčen o tom, že poslanec Lubomír Volný měl právo, stejně jako každý jiný poslanec, mluvit na mikrofon ve sněmovně, o čem se mu zlíbí, pokud ta diskuze není ohraničená časem, protože i na to pamatuje jednací sněmovní řád. To je můj postoj k tomu incidentu. Stojím v podstatě za právem poslance Volného hovořit i o té Desítce, to znamená o tom, co nemá ověřené, co nemůže faktologicky doložit. Nicméně je to o tom, co se říká mezi lidmi v Karviné. A podle diskuze, někteří ty karvináci, kteří tam napsali do té diskuze o ten článek, tak mu dávali za pravdu. Ovšem to nemá váhu například při policejním vyšetřování. To by se muselo dokázat. A korupce, jak víme, se dokazuje velmi, ale opravdu velmi, velmi těžko. Neexistují o tom zápisy, neexistuje o tom jakýkoliv doklad, důkaz, nic. To by se muselo stát, to, co se u nás téměř nestává, že by jedna z těch stran, tedy strana, která dává korupční úplatek a strana, která to vyžaduje a bere, tak jedna z těchto stran by to musela v podstatě oznámit policii a podepsat se pod to. A protože u nás, na rozdíl od některých jiných států, máme v našem právním řádě zakotveno trestnost nejen toho, kdo úplatky vyžaduje a přijímá, ale i toho, který je dává, který je nabízí. Ale my všichni moc dobře víme, a teď říkám přesně totéž, co chtěl říct pan poslanec Lubomír Volný. Ale všeobecně se ví a říká, že se tato praktika na těch úřadech je jedno na jaké úrovni, od malé obce až po magistrát velkých měst, děje. Vím to od několika podnikatelů, kteří říkají, když nedám úplatek já, nedostanu zakázku, dá úplatek jiný a zakázku dostane. Nemám na to, kromě slov těch lidí, kteří mi to říkali, těch podnikatelů, a za těch hodně let, co jsem byl v zastupitelstvu a řešil jsem takovéto problémy taky, nebo byl jsem součástí řešení těchto problémů, tak vím, že kromě jednoho jediného případu korupce, kdy ten člověk, který ten úplatek nabídl, byl domluven s policií, že ho nabídne, aby se ten nepoctivý úředník, nebo on to nebyl úředník, to byl volený zástupce lidí, aby byl usvědčen. Ten člověk byl potom souzen a odsouzen, stálo ho to dobře placené místo, protože se musel toho mandátu vzdát, v tomto případě to bylo místo starosta. Tak to byl jeden jediný případ za celá ta léta, a že za mnou chodili ti podnikatelé hrozně moc, abych o tom aspoň napsal, když už by se to neřešilo. Kdy vím, že ten podnikatel dostal generální pardon od policie, protože chtěli toho úplatného místostarostu v podstatě trestat a usvědčit. V případě pana Volného to bylo, jedna paní povídala, je to pravda, říkali to žensky v krámě, jak je ve troškových komediích Slunce seno. Takže to nebyl žádný v podstatě relevantní důkaz.
Nicméně i na to měl podle mého soudu právo. Neměl se tam už cpát k tomu mikrofonu a neměl ty potičky, tam mi neměly vzniknout a už vůbec neměl mluvit o tom nějakým flákotě a takovýhle věci. To inteligentní lidé by dělat neměli. Oni by se vůbec neměli prát. Tehdy, když to vypli Babišovi, tak si Babiš stěžoval a bylo mu sněmovnou dokázáno, že opravdu nemluvil k tématu. Tak to nechal být. A teď se dostáváme k tomu, co nazvedlo i naše posluchače některé a voliče SPD. A to, že se od tohoto celého aktu předseda hnutí SPD Tomio Okamura distancoval. Jak to bylo? Za prvé, na té samé schůzi Tomio Okamura předsedal před tím panem Hanzlem té sněmovní schůzi a poslanec Volný si vzal slovo a nemluvil k tématu. Nicméně, protože SPD prosazuje demokratické postupy a v podstatě ono hnutí SPD prosazuje, že by nemělo být vypínání mikrofonu jako normální běžné, tak ho Tomio Okamura nechal hovořit, i když nehovořil pan poslanec Volný k tématu. Zkrátka, protože SPD se domnívá, a podle mne velice správně, že by měli v poslanecké sněmovně poslanci právo říkat, co je napadne, cokoliv, pokud to není vybízení k trestnému činu nebo k ozbrojenému konfliktu a tak dále. Tím jasně ukázal Tomio Okamura, že je proti vypínání mikrofonu. A jestliže se distancoval od Lubomíra Volného, tak se distancoval od napadání už tam ve sněmovně, že to je člověk, který je z SPD, který byl na kandidátce zvolen za SPD. Od toho se Tomio Okamura distancoval, protože ten čin poslance Volného se stal v době, kdy už dávno není členem klubu poslaneckého klubu SPD, ale vystoupil z SPD, vystoupil spolu se svými kolegy Bojkem a Nevludovou, a to po aféře, prosím pěkně. A teď musím vysvětlit, proč se od toho Tomio distancoval. Protože pokud se dostane do na čelná místa a do sněmovny člověk za některé hnutí stranu a potom tu stranu chce vytunelovat, zničit a zrušit, tak jak se o to pokusil pan Volný, tak se není divu, že se předseda hnutí distancoval od toho, že poslanec Volný je původem z SPD. Ano, v době, kdy byl v SPD, toto neučinil. Teď v současné době je nezařazený, není členem SPD a tudíž se od jeho jakéhokoliv, ať kladného nebo záporného jednání, musí SPD distancovat. Přece nebudete, kdo z vás by se postavil za člověka, který by vás chtěl zničit, rozpustit. A na to existují důkazy. Dokonce ten důkaz mám já tady v písemné podobě. A od toho se distancoval. A druhá věc je, poslanci SPD mají doporučeno, aby se takovýchto extempore vyvarovali, aby vždycky zachovali dekorum a slušné chování, protože potyčky, a teď je úplně jedno, jestli tu potyčku vyprovokoval ten nebo ten, začal ten nebo ten, ale potyčky jsou vyhrazeny jenom hlupákům anebo hulvátům. Inteligentní lidé se přece neperou. A já jsem předpokládal, že do sněmovny se dostávají inteligentní lidé. Vzhledem k tomu, že nikde se neřeší v minulosti časté přebíhání poslanců z jedné strany do druhé, například Kalousek, který byl
dokonce předseda lidovců, potom byl z toho odvolený, když se chtěl po volbách v roce 2006 paktovat s komunisty, jenom aby se dostal k vládě a premiéra, tak ho z toho sesadili, tak okamžitě založil jinou stranu. O tom se nehovoří, že je přeběhlý. Poslanec, současný poslanec a někdejší ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, ten přešel, prošel spoustou stran. Ten byl aspoň v 5 politických stranách. A nikde se to neříká. Jenomže teď, 9 měsíců před volbami, je každá metla na SPD dobrá. A tak se to rozvířilo. Podívejte se na SPD, co přivedlo do poslanecké sněmovny za lidi. Od toho se distancoval Tomio Okamura a udělal dobře. Protože on nemůže podpořit člověka, který chtěl rozpustit SPD a chtěl z počátku volebního období a chtěl z peněz, které dostalo SPD za hlasy, tedy legitimních a legálních peněz, tak chtěl 63 milionů korun. To je naprosto nepřijatelné. A proto chtěl rozložit zevnitř SPD tak, přesně podle vzoru někdejšího Úsvitu a tehdejšího poslance Marka Černocha. Ten tenkrát byl hvězdou mainstreamu. A jak dopadl? Dnes po něm neštěkne ani pes. Nikdy už nikam neuspěl. Totéž čeká poslance Volného a jeho souputníky Bojka a Nevludovou. Ty už ve sněmovně vědí, že tam končí. A právě poslanec Volný dělá tyto věci z jednoho jediného důvodu. Aby byl na titulních stránkách, aby byl v povědomí lidí, až bude kandidovat za nějaký naprosto marginální uskupení, aby byl eventuálně zvolen a dostal se zase ke svému korytu. Faktem je, že žádný předseda žádné politické strany nebo hnutí nemůže odpovídat za morální kvality všech lidí, kteří se dostanou na čelní místa nebo volitelná místa kandidátky. Není to v lidských silách. Od toho jsou ty krajské organizace. A pokud se předseda této krajské organizace pokusí vytunelovat hnutí nebo stranu, je celkem logické, že z té strany vypadne. On vystoupil sám, nebyl vyloučen. Proč nikdo něco podobného neříká o Václavu Klausu mladšímu? Vždyť ten se dostal do sněmovny pod na křídlech modrého ptáka a potom šel proti vlastní straně. Ale nikdo to neříká. Mainstream o tom mlčí. Nikdo mu to nedává okamžitě na vědomí. SPD to je. Musíme si, vážení, uvědomit, že teď, 9 měsíců do voleb, kdy SPD má nakročeno k dobrému výsledku, lepšímu než v minulých volbách, tak ta hysterie a ty špíny, které se budou vymýšlet, budou přibývat. A mně je líto lidí, kteří mi to i psali, že tím, že se nezastal Okamura Volného, takže mu nemůže věřit. Těm pisatelům, kteří mi tohle psali, tak bych se chtěl zeptat, jestli pak vy byste se zastali člověka, který vás chtěl okrást, kterého jste přistihli už s rukou na penězích, které jste si máte někde v šuplíku, taky byste ho nějakým způsobem nebránili. Tak proč to pro Boha vyčítáte Okamurovi? Okamura se nedistancoval proti vypnutí mikrofonu, protože s tím nesouhlasí, sám jako předsedající ho poslanci Volnému nevypnul, distancoval se od toho té potyčky, protože razí SPD a Tomio Okamura heslo, že všechno by se mělo řešit v rámci slušného chování a nikoli hulváctvím, to za prvé, a za druhý se od toho distancoval z důvodu, že byl napadán on osobně a celé SPD, že takovéhoto člověka přivedlo do sněmovny. Mě by strašně zajímalo, jestli někdo z ostatních
politických stran něco podobného říkají do vlastních řad. Podívejme se na Piráty. Piráti mají v Evropském parlamentu poslankyni, europoslankyni, která se tam dostala jenom tím, že zveřejnila na sociálních sítích masturbační video, pornografické video, kde navíc ještě šňupala kokain a nikomu to nevadí. Navíc ještě příznivci, většinou mladí, tuto ženu svými hlasy poslali do Evropského parlamentu. A ticho po pěšině. Nic se neděje. Ale tady, jenomže se Tomio Okamura a SPD distancovalo od té potyčky a od napadení, že oni přivedli takovéhoto člověka do sněmovny, tak je špatný. Musíme přeci myslet. A řeknu ještě jednu věc. Český národ se vyznačuje malověrností. Jsou národy, které věří svým lidem, že dělají dobro a nespochybňují každý jeho krok. U nás stačí maličkost. A už jsou maily, nebudu ho volit, on se nezastal volnýho. Co to jsme za lidi? Kdyby ten dotyčný nebo dotyčná, co mi takové maily psali, napsali, Okamura se zpronevěřil svému programu v tom bodě, v tom bodě, v tom bodě, v tom bodě, tak mu dám za pravdu a řeknu, ano, je to chyba. Ale jenom proto, že se nezastal člověka, který nepostupoval podle legislativy, podle jednacího sněmovního řádu, ale snažil se násilím se dostat k mikrofonu předsedajícího, tak toto přece není důvod k tomu, aby jsme ho zatracovali. Takže tohle je jenom znova na závěr tohoto. Řeknu jednu věc. Já souhlasím s tím, že vypnutí mikrofonu panem Hanzelem z ČSSD kvůli útoku na jeho osobu bylo nesprávné. A vypínání mikrofonu by se mělo změnou jednacího řádu jednou provždy zamezit. Protože poslanci by měli mít právo hovořit ve sněmovně, pokud to není jiným předpisem omezeno, třeba časově, nebo při interpelacích, odpovědích na interpelace a tak dále, tak by neměli být vypíváni z žádné politické strany. Ať už by tam říkali závažné věci, anebo bláboli. Jednou byli zvoleni, měli by na to mít právo. I poslanec Lubomír Volný. Tak a teďka další takovou věc. Když tady posledně u mě seděl Tomio Okamura, tak tady prohlásil, že aby se jeho příznivci a voliči SPD a naši posluchači připravili na stále se zvyšující útoky proti SPD, jak se budou krátit volby, tedy jak se bude krátit čas do voleb. A je to tady. SPD se podařilo prosadit zákon, o kterém jsem já osobně na Svobodném rádiu hovořil už před 5-4 lety. A to, že Evropská unie má vypropracovaný plán, jak v podstatě zlikvidovat národní státy a jejich suverenitu. Dělá se to, a já to zopakuji, dělá se to třemi způsoby. Za prvé, zlikviduje se armáda. Stát bez armády je bezbranný. Za druhé, zlikviduje se samostatnost ve výživě státu, soběstačnost, aby byl ten stát a jeho obyvatelé nuceni spoléhat na dovozy a na milosrdenství druhých, kteří na tom mimochodem strašně vydělávají. A za třetí, ovládnout zákulisními mechanacemi zákonodárné sbory. Všechny tři podmínky jsou tady splněny. Co se týče potravinové soběstačnosti, tak ještě jenom takový příklad. Když si budete koupit v Polsku do polského krámu cokoliv z potravin, tak to je v té skvělé dobré kvalitě. A nemluvím už o Německu, Rakousku, budu mluvit o Polsku. Například Coca-Cola. V Polsku si lidé nedovolili, teda nevinutili a stát a vláda nedovolila,
aby se jim dělala Coca-Cola slazená nějakým cukerínem nebo nějakými sajrajty, chemickými. Tam je opravdu ta Coca-Cola taková, jaká má být, a je to znát i na chuti. U nás pijem patoky. Ale když si koupíte stejnou potravinu mimo Polsko v českém supermarketu, tak je to sajrajt, protože to ti Poláci vyrábějí co nejlacinějiš, aby na tom ty supermarkety, protože to žádají, aby na tom vydělali. A co řekla Evropská komise a paní Jourová? No Češi jsou na ty sračky, pardon za to slovo, zvyklí. Oni kvůli tomu nic jiného nechtějí. Takže my kupujeme například salámy, které stojí, určitý druh, které stojí stejně peněz přepočtu na euro a na korunu z eura, jako v Německu mnohdy i víc, ale není to kvalitní uzenina, je to sajrajt. A potom jsem volal, abychom tady byli potravinově soběstační. Vemte si, že za minulýho režimu, ať už byl jakýkoliv, tak jsme byli z 96% soběstační. Dokonce jsme prodávali, museli jsme předávat přebytky do RVHP. Ty přebytky byly nejenom v cukru, nejenom ve vepřovém a hovězím, ale i v mléčných výrobcích a především v obilí, tak se to muselo zlikvidovat. Co udělal Havel jako první, že začal nadávat na JZD a na pana ve Slušovicích a na pana předsedu Čubu? Tak totiž mělo vypadat soukromé podnikání v zemědělství, jako to bylo ve Slušovicích. Muselo se to zničit. Pak se začalo řvát, že JZD jsou na nic. V každé malé vesnici bylo JZD nebo nějaké odnož toho JZD, kde pracovali lidi, drželi se na té vesnici, byli tam spokojení, měli záhumenky, mohli si doma něco ještě z toho vypěstovat, vychovat nějaký ten dobytek, a vesnice byly v podstatě zalidněné. No to přece Evropská unie nemohla dopustit. A tak zlikvidovala zemědělství. Dneska jsme v některých komoditách soběstační ze 30%, v některých komoditách jsme ze 40% soběstační a v některých komoditách nejsme soběstační vůbec, například cukru, protože všechny cukrovary jsme museli prodat nebo zničit. Po internetu dodnes běhá ten nově postavený cukrovar na Moravě někde, jméno si nepamatuju, který byl, ani ještě nebyl uveden pořádně do provozu, fungnový. Koupili to Francouzi a dneska tam je místo toho pole, protože to totálně zbourali. My, cukrovarnická velmoc, teď musíme kupovat cukr z Polska. No ono je to výhodné pro Evropskou unii i pro ty Poláky, ale pro nás je to tragédie. Uvědomte si jednu věc. Kdyby fungovala V4 tak, jak by fungovat měla, kdyby měla v čele takové politiky, jako má Maďarsko, a ne jako máme my a Slovensko, Polsko napůl, tak V4 by měla ohromnou sílu. Protože ty čtyři státy už není malý trh. Proto se musela V4 rozbít. Proto musel Sereš uvíct na prezidentskou židli ženu, kterou nikdo půl roku před volbama neznal. Ale dostala se tam paní Čaputová a hází tam vidle. Nemá takového premiéra, který je zaháčkovaný podnikatelsky v západní Evropě, takže ho západní banky držej pod krkem a musí sloužit. Ale proč tedy proti němu žvou? No protože neposlouchá až tak úplně. Jenom v něčem. Brání se té migraci. Na rozdíl od jeho poslanců, kteří vlastizrádně hlasují v Evropském parlamentu spolu s ostatními, z ostatních stran. Občas se tam, kromě SPD, se tam dobře postaví třeba pan Zahradil, ale jsou to výjimky. A teď, když SPD prosadilo zákon ve sněmovně, že by teď mělo být 55% českých výrobků v těch
supermarketech, tedy v obchodech nad 400 metrů, a v průběhu 3 let 70% nebo 75%, tak se vozvali ti eurohujerští vlez do prdelisti a začali řvát, že se zdraží zboží, že nebude zboží, že tady bude hlad a já nevím, co ještě. Je to nesmysl. Uvědomme si jednu věc, prosím pěkně. Píše o tom velice krásně Ivan David na Nové republice. Státy, jako je Francie a především Holandsko, tak ti zemědělci tam dostávají dotace tak veliké, že jim dělají ty dotace zisk ze zemědělské produkce. A oni mohou prodávat výrobky pod výrobní ceny. Jestliže tam vyrobí brambory, a teď to spočítáme na koruny, aby to bylo lepší, pochopitelné, tak oni vědí, že do těch bramborů musí do toho metráku vracit 1000 korun, aby vyrostly. Ale zisk, když budou chtít mít, musí to prodávat za 1500. Oni to prodávají za 1000 korun. No proč? No protože ten zisk těch 500 korun z metráku, prosím vás, neberte mě za sloužilo, tak je, to jsem si teď vymyslel ta čísla, aby to bylo ilustrativní, tak těch 500 korun, ten zisk toho zemědělce, mu pokryje státní dotace. Zemědělci na západ od nás dostávají 4x až 5x vyšší dotace než zemědělci na východě, jak oni nám říkali. Tedy ve státech V4 a dalších státech bývalého socialistického bloku. Svinstvo non plus ultra. Původně nám mazali med kolem huby, když nás tam tahali v roce 2004. No to bude jenom přechodný do roku 2013, pak se to vyrovná. Houby s voctem, lhali jako lžou ve všem. A jestliže teďka chtěl pomoci zemědělcům SPD a pomáhlo, podařilo se jim to prosadit ve sněmovně, tak ti eurohujeři, ti zrádci, kteří by nejradši zničili Českou republiku do mrtě, řvou jako protržení. A přitom ani nevědí, že těch 55% českého zboží v obchodech, v supermarketech na 400 metrů už v současné době je. Už si to ten trh vynutil. Ale nebylo to zakotveno v zákoně. To znamená, že když se některý řetězec postavil, že nebude brát ty české výrobky, že se to radši nakoupí schnilý tam nebo někud, tak český stát neměl žádnou páku na to, aby to vydobil. Takže oni jenom zákonem ošetřili současný stav zboží českého původu v supermarketech. Pouze to uzákonili. Současný stav. S tím, že během doby by se ten podíl českých výrobků měl zvednout. To by mělo nutit zemědělce, aby přestali pěstovat dotovanou řepku a začali pěstovat brambory, nebo obilí, nebo cokoliv. Zkrátka potravinářské plodiny. Já mám známého jednoho člověka, je to docela velký statkář, kamarád, znám se s ním ze školy a on ze začátku pěstoval takovéhle věci. Teď pěstuje řepku a když jsem se s ním bavil, jak to, že si za sviní pole tím svinstvem jedovatým, tak mi řekl, já jsem měl brambory a obilí a musel jsem to skrmit dobytkem, protože mi to nikdo nekoupil. Supermarkety mi to chtěli vykupovat za 1/10 nákladů výrobních. No tak jsem, abych neskrachoval, abych měl z čeho žít, tak jsem se dal na řepku, protože ty vydělám. Tady to je. A proto SPD prosazovalo, donutilo ty zemědělce pracovat pro národ. A donutilo ty řetězce kupovat od nich to zboží za ceny, které nejsou likvidační pro zemědělce. Protože oni by nemohli jinak nakoupit ten sajrajt. A řeknu další příklad. Mám dalšího kamaráda, známého. Je to velkostatkář a velkopodnikatel, chovatel prasat. Byl jsem se tam podívat, je to ohromný. On prodává živá prasata, tam jezdí kamiony a živá prasata v jateční váze odváží do Německa. Živá prasata. Tam se porazí
To znamená, přidaná hodnota jde do Německa, u nás je produkt, přidaná hodnota, tedy práce, už si Německo dělá, on taky má jatka, on by to klidně mohl udělat. Ale nesmí, protože tam se vydělává. A to zdravé, české, vepřové, se potom prodává v německých obchodech. Ale Němci nám sem dovážejí vepřové. Proč by to dělali? No protože ti velkoobchodníci za pakatel skoupí třeba 10 let hluboce zmrazené vepřové z Argentiny anebo od nikotinu ze světa. Za pakatel, za zlomek, to je krmné maso pro zoologické zahrady, abych tak řekl. A tohle to maso nám sem potom vozejí a u nás se to prodává jako čerstvý vepřový. Totéž je u hovězího, ještě víc. Já jsem nedávno četl na nějakém serveru, že nám sem posílali Argentinci to svoje skvělé hovězí z těch bejků, jejich krásný to maso. Protože bylo 10 let hluboce zmrazené v okolo 80 stupňů pod nulou. A už to nesplňovalo jejich normy. Tak to podají těm řetězcům za pakatel a prodávalo se to potom v Globusu jako delikatesa. Za šílený peníze. Asi 700 korun za kilo. 10 let staré maso. Toto chtěli SPD změnit. A Petr Hájek na protiproudu napsal, že tento zákon, který prosadilo SPD, že jakoby na zamračeném dni české politické scény zasvítlo slunce pro naše zemědělce. A teď se proti tomu zvedla řada odporu. Manipulátoři a lháři tvrdí v médiích mainstreamu, že bude draho, že nebudeme mít tady, že chcípeme pomalu hlady. Je to lež, prosím pěkně. Všechno je to účelová lež. Nic takového nebude. Je to jenom udělaný proto, aby se poškodilo před volbama SPD. A co se udělali senátoři, největší vlastizráci, který se dostali do senátu jenom nepochopením českého národa a nechutí volit do zbytečného senátu? Tento senát prohlásil, že ten zákon nepodpoří, že ho zruší. A nic by se nedělo. Jenomže, aby se přehlasovalo veto senátu nebo prezidenta, je potřeba 101 hlasů ve sněmovně. Je to málo. Podle u prezidentského veta by to mělo být ústavní většina, to znamená 120. Nicméně je tam uzákoněno 100. 101. Jenomže my máme covid. A poslanecké sněmovně je pouze polovina poslanců. Z každé strany polovina. Aby tam byla ta parita zachována. Pokud by poslanci chtěli toto veto senátu, jak už to ohlásil ten vrtichvost, nebo jak se jmenuje, tak ten vyskoč, ne, vystrčil, tak by potřebovalo, aby se sešel celý senát, teda celá sněmovna. A druhá věc, Andrej Babiš, jakmile toto nechal projít, protože hlasovalo proto 36 poslanců ANO, i 36 poslanců ANO, jakmile to nechal projít, dostal za uši šílený od svých obchodních partnerů se západní Evropy. Hele ty Babiši, ty jsi nám tady se tímhletím, že jste odhlasovali, tak jste nám tady sebrali kšefty. Tak abychom ti nesebrali úvěry. A Babiš najednou řve proti tomu. Další takový ty lži byly, že ten zákon byl ušitý pro Babiše, protože ovládá náš zemědělský trh a zemědělské plodiny, prosím vás. Podívejte se do statistik. Je to dohledatelné. Agrofert Andreje Babiše obhospodařuje pouze 2,75% orné půdy. Jenom 2,75% z celkového výměru orné půdy. Takže to se nejednalo jenom o Babiše. Teď to není pravda. A Babiš kvůli tomu teďka taky strašně řve, jak říkám, dostal přes prsty od západních spolupracovníků. Teď on tam má velikánskou fabriku za 1,2 miliardy euro a je to největší fabrika, aby ovládl trh s umělými hnojivami v západní Evropě. Kupují to od něj všichni. Tak musí poslouchat. A tak jsem přesvědčen, bohužel, že až to vrátí Senát,
tak už se nenajde o něch 101 poslanců, že bez ANO to nepůjde, aby ten zákon vrácený Senátem přehlasovali. A pokud by ho přehlasovali, pokud by i přesto se nějakým způsobem vnuknutím probudilo vlastenectví a cit k vlastnímu zemi, vlastním lidem u poslanců ANO a podpořili by to 101, tak to musí podepsat prezident. A prezident Miloš Zeman už v poslední době je ve své vlastní bublině, bych řekl. On už je nemocný a už to není ten prezident, jako to býval dřív. A tak jsem přesvědčen, že on dá na rady svých poradců. A tam jsou infiltrováni tyto lidé. To znamená, že by to nemusel podepsat a vetoval by to. A znova by musela být 101. A znova tady budeme mít covid. Druhou vlnu, třetí vlnu, čtvrtou vlnu. Já se obávám, že do léta budeme zavřený doma. A tak mám strach, že tento zákon, který by měl pomoci nejenom českým zemědělcům, ale především nám, všem lidem, českým spotřebitelům, abychom nemuseli žrát nějaká dovážená a savem umývané brambory, ale abychom jedli brambory, zdravé české brambory. Abychom nemuseli kupovat staré, zmrazené, rozmražené vepřové, ale aby ten můj kamarád Jirka Glad mohl prodávat do těch supermarketů a do jatek, teda má jatka, takže zpracované čerstvé vepřové maso. Obávám se, že se toho nedočkáme. Takže to bylo jenom k tomu, co se teď proti SPD vyrojilo. A mě to vždycky nazvedne. Já jsem vůči SPD a konkrétně i vůči Tomiovi, protože to je kamarád, tak jsem vůči němu kriticky. On by vám to potvrdil, já se ho na to zeptám příští týden, aby to vám to řekl sám. My mu říkáme oba dva se Soňou, tohleto není dobré, tohleto se nám nelíbí. A říkáme mu taky, měl by si zlepšit personální politiku. Měl by si najmout nějakého odborníka na personální politiku, aby se nestávalo to, že ti někdo bude mazat med kolem huby a pak tě podrazí jako Volný nebo Hyťhová. My jsme na to kritičtí, ale v tomto případě Tomio neuhnul ani o milimetr od svých předsevzetí a programu, protože on má mimo jiné tedy i podporu českého podnikání, včetně zemědělského. A všichni skuteční vlastenci a lidé, kteří mají opravdu rozum a nejsou jako korouhvičky, nenechají se oblbnout mainstreamovým zvracením na SPD, tak to přivítali. Stejně jako to další věci, které se tam prosazují. Vždycky proti tomu budou ti lidé útočit. A uvědomte si, dneska máme 25. ledna. Čím se budou víc blížit volby, tím budou ty útoky na SPD houstnout. Prosím vás, nevěřte ničemu, co píše mainstream. Nevěřte ničemu, co říkají ty zaplacený weby, kteří tady jsou jenom proto, aby uškodili maximálně SPD. To je jedna věc. A za druhé, po podvodu s volbami v Americe už tady se budou zabývat, prosím pěkně, do voleb od roku 2017. Leží na ústavním soudu žádost, aby se změnil volební zákon. Od roku 2017, tedy 4 roky. A teď to chce ústavní soud urychlit, aby změnil volební řád a volební podmínky ještě do voleb podzimních. O co se jedná? Boj proti Babišovi. Jedná se o tu Dontovu metodu. Píše se to apokryf Hontova metoda. Já s ním naprosto nesouhlasím, ale tehdy si to prosadila ODS, když byla na vrcholu své moci a válcovala všechny ostatní, protože tato Dontova metoda
nahrává mandáty nejsilnější straně. Protože na to, aby získal volební mandát strana, která dostane 35%, tak jí stačí 1900 hlasů. Když to pro ty menší strany pod 10%, už tu je dokonce 40 tisíc. To je ta Dohontova metoda. A to se má teďka změnit. A požádali o to senátoři STANu. No protože tam mají 6 poslanců. Pod vodem se tam dostali. A proto bych na závěr tohoto povídání chtěl poprosit všechny příznivce SPD, a nejenom SPD, všechny příznivce české vlasti, aby nám zbyl aspoň ten zbytek suverenity, který nám ještě Evropská unie nechala. A hlaste se a běžte do okrskových volebních komisí. Jejich 13 tisíc těch komisí jednotlivých, přesné číslo nevím, ale okolo 13 tisíc. I kdyby tam šli všichni členové a příznivci SPD, tak jich 13 tisíc nemají. Tak se tam hlaste i vy, kteří se k tomu nehlásíte oficiálně, a vydobyťte si v těch okrskových komisích, že budete počítat hlasy SPD. Vyřeknu vám proč. Když to bude počítat třeba Pirát, není vůbec nic těžkého, aby tam udělal o jeden křížek nebo kolečko, nebo co to tam bude víc. Nebo kdyby tam něco přeškrtnul. Protože podle volebního zákona jakýkoliv jiný zásah do volebního lístku, než je povolen, zneplatňuje tenhle hlas. Stačí ho natrhnout. Takhle přišlo SPD v spoustu hlasů. A je potřeba, abychom všichni, kdo budeme moci, pomohli v těch volebních okrskových komisích a vydobili si tam, ne, já budu počítat hlasy SPD a napíšu si ten počet. Protože potom podle jednotlivých, na to statistického úřadu, podle jednotlivých komisí zjistíte, jestli vám někdo ty hlasy ukrad nebo ne. Aby teda opravdu nedošlo k tomu, že se ty hlasy budou záhadným způsobem ztrácet. Takže o to bych vás chtěl taky poprosit. A ještě o jednu věc. Vy všichni, kterým záleží na tom, aby naše děti nežili s těmi hadry na hlavě a nemuseli pětkrát denně mlátit hlavou vozem na nějakým koberci, tak běžte a volte SPD. Protože jestliže vyhrajou Piráti, tak věřte tomu, že během roka vládnutí Pirátů jich tady máme 10 000. Vždyť oni se tím netají. Vždyť oni se netají ani tím, že je nemorální, že uprchlíci chudáci, kterým jde o život, nemají kde bydlet, a čeští důchodci dva bydlejí ve 3pokojovém bytu. Nebo domě, sami důchodci bydlí v domě. Že to je nemravné, že by tam měli někoho vzít. 50. léta. Z tohoto důvodu je potřeba volit SPD. Tak vážení přátelé, ale protože jsem teď hodně hovořil, tak nechám na vás a vaše telefonáty a SMSky na, po přestávce. Přečtu vám ještě jednu věc, proč nemáme tady lék na COVID. Proč tady nemáme ten izoprinosin. Jinak jsem dneska přečetl si článek, že Německo objednává lék od nějakých farmaceutických velkých firem na COVID teď po roce a čtvrt teprve. A bylo tam napsané i ty látky, které tam jsou. Takže jsem zavolal lékaře, který tomu rozumí, a on říkal, hele, ono to je úplně stejné složení jako izoprinosin, jenom je tam přidaný ještě něco, aby to nebylo úplně stejný. A je tam rozdíl ten, že se to bude prodávat na rozdíl od izoprinosinu za velikánský peníze. Německo už to začínají distribuovat do lekáren. Po roce a čtvrt. A teď si představte. Já tady přečtu na závěr mail od našeho posluchače Mirka. Dobrý den, vážený pane redaktore. Přeposílám vám korespondenci se Sukl ohledně přípravku Neosin Forte. S pozdravem, Mirek, váš stálý posluchač. Je tady samozřejmě příjmení, adresa, to neříkám. Ta odpověď na dotaz, proč není volně dostupný proti covidu, tak zní takto. Vážený pane,
případě tohoto v Polsku volně prodejného léčivého přípravku musíme upozornit, že se nejedná o léčivý přípravek určený pro léčbu COVID-19. SÚKL znovu připomíná, že pro použití léčivé látky Inosin Pranobex pro léčbu COVID-19 není dostatek důkazů a samoléčbu tímto přípravkem bez konzultace s lékařem nelze doporučit. Způsob výdeje léčivého přípravku se může v jednotlivých zemích EU lišit. V České republice není léčivý přípravek Neosin Forte 1000 registrován, s léčivou látkou Inosin Pranobex je v ČR registrován léčivý přípravek Isoprinosin 500 mg tablety, miligramové tablety, který je vázán na lékařský předpis z těchto důvodů. Přípravek Isoprinosin je určen k léčbě onemocnění, u kterých musí diagnózu stanovit lékař. Jedná se o imunodeficitní stavy. Poslouchejte dobře, imunodeficitní stavy. Co je COVID? COVID způsobuje imunodeficitní stav, napadá imunitu. Čtu dál. Teda zejména poruchy buněčné imunity provázené protahovanými nebo opakovanými virovými infekcemi, opakující se opar rtu či opar v oblasti zevního genitálu, určitá forma zánětu celého mozku, infekce způsobené virem herpes, zoster nebo cytomegalovirem zevní genitální kondylomata, to jsou vírusky podobné bradavicím, a infekce děložního hrdla způsobené lidským papilomavirem. U těchto chronických anebo často se opakujících infekcí musí po stanovení diagnózy lékař dále rozhodnout o vhodné léčbě dávkování a délce užívání přípravku a sledovat pacienta v průběhu léčby, včetně laboratorních vyšetření krve a moči. Z těchto důvodů není možné, aby pacient užíval přípravek k samoléčbě bez konzultace s lékařem. Pacienti si mohou na svou vlastní odpovědnost a pro vlastní potřebu koupit v jiné zemi léčivý přípravek, který je v té zemi dostupný bez lékařského předpisu. Důrazně však doporučujeme jakoukoliv samoléčbu volně prodejnými přípravky, tím spíše takovou, která není v souladu s rozhodnutím o registraci, respektive příbalovou informací, konzultovat s lékařem. Děkuji za pochopení a přeji hodně zdraví. S pozdravem, Jana Vrublová, tiskové a informační oddělení SÚKL. Tak, jistě si pamatujete, vážení, jak profesor Beran tímto přípravkem Isoprinosin vyléčil minimálně 40, to byl začátek, ono to těch potom bylo víc, 40 lidí onemocnivších COVID-19. Byli to většinou lidi starší 70+, hodně přes 80 taky. Ani v jediném případě nepropukl ten COVID v tak drastické formě, nejenom, že nemuseli být hospitalizováni, ale neprožívali to ani tak těžce, jako někteří lidé, kteří ten Isoprinosin neměli k dispozici. Podle vás, posluchačů, kteří prodělali Isoprinosinovou léčbu COVIDu, tak takový COVID během při užívání Isoprinosinu nebo Neosinu Forte 1000, tak takový způsob onemocnění COVIDem je velmi mírný, trvá maximálně 4 dny, bez jakýchkoliv následků a bez léčení je to něco příšerného. Spousta lidí si ten lék koupila. Já jsem se tady už zmiňoval o tom, aby mi lidé napsali, komu ten Isoprinosin nebo Neosin nepomohl při COVIDu. Zatímco mi píše mnoho lidí, našich posluchačů, že jim to pomohlo, tento lék. Jak Isoprinosin, protože Poláci prý ho zase taky dali už na předpis, ale ten Neosin je volně, tak ten Neosin je podobný, obdobný lék. Tak ani jeden jediný přípis jsem nedostal od našich posluchačů, že i přes aplikaci těchto léků ten koronavirus byl
těžkým průběhem. Tak tady vidíme, jak funguje české zdravotnictví a jaký přístup je českých vládních orgánů ke zdraví lidí. Soukl to neodsouhlasí, tak ty lidi budou umírat. Já jsem přesvědčen, že kdyby ten isoprinosin byl podáván hned ze začátku u těch nemocných, tak těch úmrtích, kteří umřeli třeba na zápal plic díky covidu, tak by nemuselo být tolik. Asi tak. Vážení přátelé, já se zase omlouvám, ale to, co jsem vám měl na srdci, abych vám to řekl, a já v jiném pořadu to nemám šanci říct, protože to se nehodí, abych tady mluvil, když tady je nějaký host. To se nedělá. Takže se budu těšit ve 8:45 na vaše telefonáty a na vaše SMSky, kterých už tady je dost. A omlouvám se těm dvou telefonujícím, kterým jsem to nezvedl, protože jsem povídal sám. Takže teď si dáme pár písniček a ve 8:45 se budu těšit naslyšenou s vámi na telefony a budu odpovídat na dotazy nebo reagovat na připomínky. A už jsem tady zpátky a pro vás. Takže teď už, když budete zvonit telefonem, tak vás vezmu. A jdeme hned na první SMSku, protože jich je tady opět hodně. Mě jen vrtá hlavou, proč Volný nepřišel s touto nežádoucí informací, když byl předsedající například Okamura. Ten tam byl totiž předtím, jak jsem se o tom s Tomiem Okamurou bavil po telefonu. Takže já to taky nevím. On čekal totiž, až tam bude pan Hanzel, aby mu to řekl o té desítce přímo jemu. Asi tak bych řekl. Teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapela, je tady Michal Siviče. Jsem rád, že jsem první, kdo se vám dneska dovolal. Perfektní pořad. Pane Kapela, já jenom reaguju na to, jak jste četl před koncem vlastně té první hodiny ohledně toho Suklu. Že vlastně oni říkají, že to nedoporučujou bez konzultace s lékařem. Ano, to bylo odpověď Sukl, ano. Ano, tak já jsem byl vlastně s dcerou, jsem byl u doktorky dětské a ukazoval jsem jí tady ty léky, ten Groprinosin, Eloprin a Neosin, které jsem si koupil v Polsku na ABC Apteka Pl. Byl tam platit kartou a přišlo mi to, v pondělí jsem to objednával, v pátek jsem to měl doma depočkem. Mhm. A ptal jsem se jí na to teda, co tady tyhle léky jsou zač, doktorky přímo, jo, abych měl to doporučení, jak doporučuje teda Supl. Ano. A ta mi říkala, že je to výborné, že to je stejně jak ten isoprinosin, že určitě to doporučuje. A řekla mi následující, že se to má dávkovat tak, že když je třeba člověk v nějaké rizikové skupině lidí, kde třeba někdo to měl nebo něco podobného a je riziko, že by se ten člověk mohl nakazit, tak preventivně dvakrát denně jedna tableta 500 mg dospělý člověk a po dobu asi 10 až 14 dnů. A pokud už ten člověk ten covid má, jako pokud je třeba už má příznaky nějaké, jo, že třeba začne mít horečku a tohle, tak čtyřikrát denně ta jedna tableta 500 mg dospělý člověk. A dítě, tam je 50 mg na 10 kg váhy, to znamená, že když to dítě má 10 kg, tak tu tabletu rozdělit na 4 díly a vlastně jednu tabletku na den. Ano, jasně. Já jsem se ptal, jo, takže Supl může říkat, co chcel, že nedoporučuju až po konzultaci. Já jsem byl přímo na konzultaci s doktorkou a tohle mi řekla. Jo, takže asi tak. Pane Michale, tady z tohohle toho, co mi tady vyprávíte, je jasně, že ten Supl musí psát a říkat to, co má nařízeno. Ano, určitě. Přesně tak. Je to všechno politika, těžké peníze. Ano, přesně tak. A z tohohle toho, co mi říkáte. Od doktorky a ještě bych chtěl poděkovat jednomu tomu člověku, který vám volal minulý týden právě a doporučil tu stránku ABC Apteka Pl. Já jsem si to tam objednal, je to perfektní, okamžitě říkám, v neděli jsem to objednával, myslím, v pondělí to odeslali a v pátek jsem to měl doma, platba kartou za 1000 korun, byla jsem, myslím, 4 balení nějakých, prostě výborné, takže doporučuju a děkuju ještě jednou tomu, kdo to doporučil, tomu vašemu posluchači a samozřejmě děkuju vašemu skvělému rádiu, mám ho čím dál radši. Děkuju moc. Takže mějte se hezky, naschle. Nasanou. Takže vážení přátelé, tady jsme jasně viděli, o co tady jde.
že tady opravdu nejde o zdraví lidí, ale jenom o kšeft a Českou republiku, lidi v České republiky, v republice si ty naši papaláši vzali jako rukojmí. Nechají nás normálně zkoušet jako zvířata u těch, který mají těžký průběh. Takže jsem rád, že pan zavolal, pan Michal. Tak jdu na další SMSku. Dobrý večer, máte pravdu, pane Kapale. Mrzí mne, že musím podpořit pana Volného. Nejsem jeho fanda, tak já musím teďka to dočíst. Ale vypnutí mikrofonu v parlamentě, obzvláště když poslanec teprve začal hovořit, je neuvěřitelné. Pan Hanzl a ti dva poskoci by měli být oficiálně odsouzeni, nejlépe zbavení mandátu, protože postavili na hlavu samou ideu existence parlamentu. A proč by se měl pro boha pan Okamura být za pana Volného? To by snad bylo na chocholouška. Zdraví Denisa. Paní Deniso, naprosto s vámi souhlasím. Já tvrdím, že vypnutí mikrofonu i panu Volnému je svinstvo. Měl právo tam hovořit. A nevím, proč by ho za něj se měl být pan Okamura, protože už není členem SPD. Máte pravdu, souhlasím s vámi. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Teď už se můžeme povídat. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zrovna jsem se trefil do SMSky. Chci taky poděkovat hlavně zdravým posluchače Svobodného rádia. Chci poděkovat tady panu kolegovi posluchači. Ten, kdo dal informace, byl Michal z Havlíčkova a Brodu. Ano, zdravím. Já taky, Michale z Havlíčkova a Brodu, zdravím. Zdravíme. A já se chci vrátit právě a říct posluchačům, že jediná naše záchrana je volit SPD. Je to jinou tak. Jinou šanci bohužel tady nemáme. A já jsem úplně znechucen tou kampaní, co teď způsobil vlastně pan Volný, tak já jsem úplně znechucen z toho, jak ty lidé mění názory. Oni mění názory každý den podle toho asi, co zkouknou na tom Facebooku nebo na tom internetu, a je to opravdu šílený, jak ty lidi nemají svůj názor a nedržej vlastně basu, jak se říká česky. A opravdu to je hrozný. A musíme si uvědomit, že všecko začalo po roce 89. Začalo to velkou lží, potom to začalo vytunelováním České republiky. Dneska jsme na úrovni roušek a vypínání mikrofonů. A co se bude dít zítra? Budou nás zavírat a střílet? Pepo. Lidi, uvědomte si to. Lidi, uvědomte si to. Tohle už opravdu přesahuje veškerý svobodný vůbec možnosti člověka. A jsme v situaci, kde opravdu už není jiná možnost, než to zkusit tím hlasem dát SPD, a uvidíme, co se stane v tom říjnu. Přesně tak. Já bych chtěl ještě jednu věc říct. Teď o přestávce jsem si přečetl, že pan Blatný prohlásil, minister zdravotnictví, jinak lidově nazývané ušaté torpédo, že pokud tady u nás začne fungovat ta britská mutace, já říkám, ono se nejedná o britskou mutaci, ono se jedná o fungulnový třetí vir, takže bude muset přistoupit k tomu, že zavře lidi totálně doma, že nebudou smět ani ke svým rodinným příslušníkům vedle do baráku, ale budou muset držet se jenom kolem domu a dokonce chce zavřít i podniky. To znamená, že by Česká republika ekonomicky šla do kopru. A to je přesně to, co ten nový světový řád tím koronavirem chtěl způsobit. On nepotřebuje válku. On normálně zničí ty země tím, že si sami sobě zničejí ekonomiku a zničejí lidi. A nechají se navakcinovat. A nechají se ještě potom navíc navakcinovat tím, co nepomáhá. A ještě jedna informace. Představte si, Izrael měl nejtvrdší lockdown na světě. Izrael má největší počet proočkovaných lidí. Neustále se mu zvyšuje nemocnost a neustále mu rostou šíleným tempem, to šíleným ne, ale poměrně dosti velkým tempem úmrtí. Izraelští lékaři a vědci neví, čím to je. Oni udělali opravdu to, že ti lidé nesměli dál než 500 metrů od baráku a jenom nakoupit,
A když ten krám byl dál než 500 metrů, tak si to museli nechat přivíst. Proočkovali 3 miliony lidí a ten virus se šíří jako blázen víc a víc. A já jsem pomalu přesvědčen, že to dělá ta vakcína. Protože ti zdraví lidé, kteří tu vakcínu dostanou a na oni jim tam dají, ta vakcína se dělá tím, že jim tam dají slabý nějaký ten virus, aby ta imunita se nějak sama poprala, že se nepopere. Takže se vůbec nedivím, že na celém světě zdravotníci odmítají, a jsou i zprávy na mainstreamu dokonce, odmítají se očkovat. U nás v České republice polovina zdravotníků a víc jak polovina pracovníků v domovech důchodců a v takových podobných zařízeních se odmítá vakcinovat. Ve Spojených státech to už mají 60% odmítačů zdravotníků. Vědí, co za svinstvo to je. Jo? Ano, já říkám prostě tam, kde jsou americké základny anebo ruka Evropské unie od těch zemí pryč, jo, a opravdu to je šílený, je to prostě, i pan Blatný se teďkom prokec, jak jste ho zmínil, tak se prokec, že vlastně oni do mrtvých statistik započítávají i lidi s autonehodou. Ano, ano, taky jsem četl, jo. Přesně tak. No, přesně takže tak. To každá vláda má prostě zaplacený bonusy, aby jeli tu jejich politiku. Jo, a opravdu to je šílený a já jsem třeba koukal dneska nebo včera na video z Ruska, a z divadla, tam normálně lidé seděli s rozestupama, což znamená v obsedačku třeba od sebe, nebo no. Jo, tak rozmázení a normálně divadlo a všechno funguje, jo. Takže prostě je to všecko jenom dělaný, i ty čísla těch mrtvých a všechno jenom proto, teď chtějí ještě ty PFF dvojky, tak doufám teda, když přiletli ty Antonovy, tady od Hamáčka a tohle, že to teda budou rozdávat u těch krámů a kam to chtějí dávat, že to budou dávat zdarma. To jsem zvědavý, já jsem četl jo, dneska. Protože jeden tenhle ten stojí minimálně 100-150 korun, to jsem třeba při zemi a když je rodina 3-4 člená, tak jako to je jenom 600 za nějaký PPF 2. To by vláda měla dávat zdarma, když si to teda nařídí. No, jo, to se někdo, vydavej. Oni říkají, že jsou tyhle ty FF2, že jsou jednorázové, stojí asi 5 korunu a dneska jsem četl, že firmy, že to chtějí zastropovat, tu cenu, a firmy řekly, že pokud to vláda zastropuje, takže ji nebudou prodávat tady, nebudou to vyrábět. Jo? A jsou to jednorázové tyhle ty filtry. A no, bylo spočítáno. Já už jsem viděl video z Německa a tam jsou narvaný sklady těma dle PPF dvojkama. Miliony krabic a to je všecko právě, že mě to zakáže, aby oni na tom vydělávali. No jistě, jo, že jo. Oni, jistě, že jo. Jo, všecko to je propojené. Je to a svinstvo. Je to opravdu katastrofa, svinstvo, všechno, co se děje a lidi už se konečně probuďte a říkám, jediná naše cesta, jak aspoň v úzovkách se tomu nějak zpomalit a tak dále, tenhle ten je volit SPD. Je to tak. Jiná cesta nevede. Tak a jo. Děkuju moc, nebudu zdržovat. Pepo, dějte se hezky, naschle. Naschledanou. Tak, jdu na další SMS-ku, jen co ji tady otevřu. Zdravím vás, pane Kapale. Chování pana Volného bylo naprosto na úrovni hospodského blba. Lidé jeho typu patří ne do poslanecké sněmovny, ale do zoo, píše Václav z Plzně. Ta potička samozřejmě, pane Václave, jinak znova opakuji, já zastávám názor, a znova to opakuju, že každý poslanec by měl právo hovořit v poslanecké sněmovně bez vypírání mikrofonu. Další SMS-ka. Dobrý večer. A to, že urazil a nazval pana Volného idiotem, pan Ferry vám taky nevadí? To se ptáte, paní Renata to píše, to se ptáte mě. Já jsem tady ale řekl, že Ferry mu bych mikrofon nevypl. Jak je to možné? Jinak co se týče toho Ferryho, toho člověka, tak toho já jako člověka vůbec ani neuznávám, protože to je tak neskutečný babrb, že to vůbec ani není možné. Já jsem slyšel od lidí z parlamentu, jeho, jak vystupuje,
A to je člověk, který vůbec nic nezná, vůbec nic neví, jenom kecá takové naučené kliše. Samozřejmě, paní Renato, měl by pan Volný podat trestní oznámení na pana Feriho pro urážku na cti. Já bych mu to doporučil. Dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, Josef. Já vás zdravím, pane Kapale, a chtěl bych k tomu covidu říct něco z jiného soudku. Ono se hodně mluví o následné léčbě, preparáty, ale hodně důležité je vlastně je důležitá prevence. A já mám vynikající zkušenost, ověřenou doma na rodině, více vlastně jak rok, už jsem to nasadil loni na jaře, vlastně tady ten postup té prevence, a do dneška, i když místo, ve kterém žiju, vesnice, ve kterém bydlím, tak byla loni na podzim a k Vánocům dost silně zasažena covidem, tak nic nás nechytlo. A je to jednoduché. Já jsem, loni to bylo na Infovojně na jaře, jak oni tam mají na té Infovojně ty aktuality, tak na jaře to tam bylo v loni, zkušenost z té Číny, z toho Wonhuanu, nebo nevím, jak se to správně vyslovuje, ale byla tam velice zajímavá zkušenost s podáváním vysokých dávek obyčejného, prostého vitamínu C. Obyčejné Cčko. Oni to teda podávali nitrožilně v nemocnicích lidem, kteří už byli extrémně silně zasažení a v těžkém stavu. A v té Číně tam zaznamenali extrémně pozitivní zkušenosti. Já jsem potom trochu pátral, začal jsem se o to Cčko zajímat a narazil jsem na velice zajímavou i knížku, která se dá koupit. Je to v elektronické podobě, nestojí to velké peníze, myslím, že do 200 korun. A ta kniha se jmenuje Vitamin C, je to ve slovenštině, ale pro nás to není problém, je to Vitamin C, zabudnutý poklad, jako Vitamin C, zapomenutý poklad. Velice zajímavá věc, ale co chci říct, to ať si každý dohledá manetu, to je velice jednoduché. Ale co mě velice zaujalo, tak není jenom kombinace toho vitamínu C, ale tady je třeba zdůraznit, ne standardní běžně doporučovaná dávka, ale nadprůměrná dávka, myslím, že tam to bylo na té Infovojně, že to bylo kolem 40 mg na kilogram tělesné váhy. Nechci lhát. Jo, ale to prostě by si musel, každý si to dohledá v těch aktualitách z loňského roku. A samozřejmě jde o to, že ten vitamin C je potřeba podávat, rozdělit ho do celého dne, protože když příklad, já vážím něco kolem 90 kg a beru 6 tobolek a kdybych je vzal všechny najednou, tak ten organismus to vyloučí močí. Ano, já vím. Je potřeba to rozložit do celého dne. A důležitý doplňkový k tomu preparát, který jsem nasadil, je Mumio. Možná jsem už tady u vás o tom někdy mluvil, ať si to každý najde na netu, co to je Mumio s někým i. A je potřeba opět, toho Mumia se prodává různý kvality, je potřeba se projít si ten internet, nebudu na nikoho odkazovat, abych nikoho nepropagoval, ale prostě dá se sehnat kvalitní čisté Mumio. Dobře. A právě ta kombinace Mumia a vitamínu C opravdu dělá s lidským organismem, dá se říct, v pozitivním smyslu veliké, velmi dobré věci. A lidi, kdo má o to zájem, ať si to najde, dohledá, já s tím mám obrovskou pozitivní zkušenost. Děkujeme. Děkujeme za informaci, je to zajímavé. Já už jsem to taky slyšel, že vitamin C, ale to Mumio je pro mě novej poznatek. Tak teď mu tady by přišel mail. Vážení, to je mail, teda já vám ho přečtu. Přestaňte kopat do pana Volného, je to na rozdíl od narcise já vlastenec a nejede do Afganistánu vítat muslimy. Ty vaše, ježiš, to je čeština, to je neskutečné. Ty vaše lži o panem Volném a korupci se nedají poslouchat. Když jste ho měl ve vysílání, stále jste mu skákal do řeči a plival po něm. Žádné důkazy nemáte, Miloška. Pane Miloši, nehledě na to, že neumíte česky a radil bych vám, abyste vůbec radši písemnou formu neprovozoval, protože to je něco strašného. To je učivo základní školy. Tak jste taky neuvěřitelný hlupák. Pane, vůbec nevíte, co ti poslanci dělají. Ti poslanci, když nechtějí, aby jim někdo
dával nepříjemné otázky, tak melou, aby nepustili toho moderátora ke slovu. Proto se musí v určitých případech doslova do řeči skočit. Já do řečí poslancům a vůbec hostům našim skáču minimálně. Nemám to rád a nedělám to. U pana Volného, kdybych ho nechal mluvit, tak celý pořad bude kecat on sám a nedostane se na otázky, které jsem mu chtěl dát. To je jedna věc. Druhá věc. Zjistěte si, vy chytráku, Miloši K., čím se pan Volný živil a živí. Je to obchodník s chudobou. Víte, co to je? Protože předpokládám, že ne. Kvůli vidím, jak píšete, takže asi moc vzdělaný nejste. Tak to se koupí barák, obytný dům, činžák a nastěhují se tam cikáni. A s ním se udělá nájemní smlouva nikoli s rodinami, ale s každým člověkem jednotlivě. Takže ta jednotlivá rodina, která má třeba 15 členů, nebo řekněme 10 členů, tak zaplatí za ten nájemné 20 tisíc. Oni zaplatí ty cikáni i 30 tisíc, protože to za ně platí stát. A nechodí to těm, ty peníze, ten nájemné nechodí těm cikánům, ale chodí to těmto obchodníkům s chudobou, jako je pan Volný, přímo na účet. Je to naprosto nemorální. Využívá díry v zákoně. Ví se o tom moc dlouho. A zákonodárci o tom nemluví. Když SPD dávalo návrhy na to, aby se toto zrušilo, tak jim to poslanci nedali ani na jednání parlamentní schůze. Tak si nejdřív zjistěte, vy člověče, než začnete urážet, tak si zjistěte fakta. A další věc. O tom, že chtěl zničit SPD a požadoval peníze, na to mám dopis pana Volného, jeho vlastnoručně podepsaným, samozřejmě kopii originály v SPD, a kdybyste byl vůbec na, aspoň na trošičku úrovni, tak bych vám ho klidně i ukázal. Ale s vámi, pane Miloši K., který víte, kulovaný, se vůbec bavit nebudu. A tady, vážení přátelé, vidíte, jaký idioti píšou dopisy. Tak, mám tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím. Chtěl vás informovat, že ten Neosin Forte tady u nás do Těšina, tam mám 16 km, jsem si ho opatřil rodičům. Stojí 40 polských zlotých, to znamená nějakých 250 korun českých. Pak jsem vám chtěl říct, že jste úplně famozní. A názor na toho pana Volného, on má dobrý, on má třeba na tu hyenu Havla měl třeba dobré názory, ale on ukončil totiž své ego a svoji hamižnost. Takže to je, to lidé musí uvědomit. A taky, co tam taky na těch jeho si zastancích, tak si uvědomují, že, jak jste říkal, kdo jednou zradí, vždycky zradí. Tak já vám jenom řeknu, že když tady pan Volný seděl, on tady byl u mě víckrát, a ze začátku ještě se choval normálně, takže jsem ho docela mu fandil. A on tedy prohlásil, mimo teda mikrofon, to bylo po pořadu, že má tak vysoký ego a ambice, až se sám sebe občas hrozí. To prohlásil před svědky. To není, na to mám svědky. A prokázal to právě tím, jak chtěl uzurpovat SPD, šel přesně, představte si, že to bylo chvilku po volbách, kde SPD uspělo na to, že byli rok nebo rok a půl před volbama vznikly, tak uspělo naprosto famózně. A on v tom dopise, který mám k dispozici, napsal, jak to bude s rozdělováním peněz, až SPD se zruší. Protože to chtěl zrušit a chtěl, to bylo v době, kdy se SPD dozvěděli podle zákona, že dostanou 173 miliony korun za hlasy. A už tehdy chvilku potom psal, jak se rozdělí, až se zruší SPD, protože doufal, že ho rozloží. Ten dopis já mám taky k dispozici. Takže to je, já už 3 roky vás posluju, no, před 3 rokama, to je vlastně, jak mám vyročit, takže 3 roky vás poslouchuji intenzivně každý den vlastně. A vás, no, musím zase pochválit, je tam toho pana Kolera, zase budeme, už se všichni těšíme.
No ale jinak, tak jsem říkal, z toho vyjadřování, jak jsem ho pozoroval, jak mu v té české televizi však u počátku, tak jsem říkal, jo, on má dobré některé názory, ale pak jsem říkal, on z něho něco vyzařuje taky nějaký ty, a pak to vyšlo na jeho, že to ego jeho, taky jak jsem ho jak viděl, jako to taky to vyjadřování, že říkám, že on to neukočuje, že on by chtěl být asi víc, než je jako, že než jako, postupně možná kroky, a ukočovat svého, mohl být dneska daleko na vyšší pozici, tak to je jako musel mít názor. Jako, takže on, přesně ale tak, kdyby byl loajálním poslancem, ano. Tak měl zajištěný, v podstatě zajištěný ten účast ve sněmovně příští volební období. Takhle je odepsaný. Jenom proto, že chtě... Zatáte na ten vlek, že to 40 zlotých, že 250 korun to stojí, takže je to jako tak a to, na, to, ono, tam, na ten dopis to tam bylo, to má hruza. Jasný. Ten pan, takže naschledanou. Naschledanou a díky. Pozdraví Pepu ze severa, bo on má 4 děti a mám jenom 3, takže je lepší. Ale on velké, takže. Dobře. Ano, díky, Pepa to určitě poslouchá. Naschledanou. Tak, vemu další SMS-ku. Jen co mi to tady se objeví. Tak teďka musím vzít SMS-ku, pak zavolejte znova, teď když mi někdo volal. Dobrý večer, pane Kapale. Souhlasím s vámi a dodávám k záležitosti Lubomíra Volného za zavedení poslanecké sněmovny. Tomio Okamura hovořil pan Volný více jak 28 minut. Celé to natáčel televize. Nyní mediální propagátor Volného a jeho sdružení Patrioti Severomoravského kraje. Volný je předsedou tohoto sdružení a všechno to asi dělá proto, aby se odebrali hlasy SPD a znovu se dostal do sněmovny, píše paní Marie. Tak já jsem to neviděl. Paní Marie, děkuju za tu informaci, protože tady jasně vidíme, že on, a Tomio mi říkal, že taky nehovořil k věci, když on předsedal, a nevypnul mu mikrofon, protože zkrátka se mu to nelíbí vypínání mikrofonu. Tak ho nechal mluvit. No a pan Volný toho využil a mluvil 28 minut. Právě proto si tam objednává televizi, aby se propagoval a dostal se do sněmovny. Ale já si myslím, že lidé jeho ražení tam nemají opravdu co dělat. Tak teďka můžete, ten, co se tady se snažil dovolat, když já jsem četl SMSku, tak můžete zavolat a já vás vemu. A jestli ne, tak vemu další SMSku. Když čtu, nemůžu brát telefon. Tak teď ho vemu. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžeme si povídat. Ano, mám ho vypnutý, tady Julie, dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapal, já jenom jednu poznámku a jednu otázku. První poznámka, vůbec bych se s panem Volným nezabývala, protože kdo se podívá, rozumný člověk, v něm vidí Matoviče, konec. Ten dělal to hezky. Ano, ano, hezky. Jo, a mám na vás otázku. Někdy slyšela jsem, četla jsem na internetu, slyšela jsem jednoho kluka, který dělá nějaký ty podcasty, blablabla, bla, že v Německu paní Merklová dělá nějaký záchytní stanice pro lidi podezřelí z covidu. Ne, že udělají testy a zjistí, že je pozitivní. Ale když se někomu bude zdát někdo podezřelý, tak ho tam prostě násilím odvezou. A nazvala to nějakým názvem, který když se přeloží do češtiny, tak je to to samé, co bylo v Dachau. Vím o tom, ona ale neřekla podezřelý z covidu, ona řekla odpírače. Aha, tak to, dobrý. To byl špatný překlad. No, špatně to někdo asi přeložil, ten, proto jsem říkal, že se vás zeptám. No, ten, kdo to je... To taky stálo divný, protože říkám, to už by bylo opravdu na úrovni koncentráku, to už by si snad nedovolila ani. Ale oni to takhle mají, konkrétně teď ve Spojených státech už před časem začaly dělat koncentrační tábory, oplocený takový, FEMA se to jmenuje. FEMA campy. Přesně no. Tak. A to je zase na lidi, kteří nechtějí souhlasit s tím demokratickým vedením státu, tak proč by tady nedělali v Evropě, když to mají takovou praxi v Německu, takovéhle lágry pro odpírače vakcíny. Pro ty lidi, co chodí na ty manifestace proti covidu. Ano, přesně tak. Aha. No, tak je to pro odkvůli odpíračům. Ale když tam půjdete v Německu jako se nechat otestovat a zjistíte, že máte covid a budete normálně marodit, tak vás do žádného a budete zjet karanténu, tak vás do žádného tohohle toho koncentráku nedají.
Já jsem právě říkal, že se vás zeptám, protože to už se mi zdálo až moc. No, jo. No, to ne, to bylo, no, to, no, to bylo. To, jako to už se mi zdálo opravdu na dnešní dobu až moc přitáhlý za vlasy, no. Ale je to i určený pro lidi, kteří nebudou dodržovat přesně stanovená karanténní opatření. No, je mi jasný, když budu mít karanténu, budu doma v karanténě a třikrát mě nechytějí, že lezu ven, že to roznáším tak, mezi rodinou, tak, tak jako už je to pochopitelný. To už se nejsem člověk, to už jsem blbec. Jo. To už jsem člověk takovej ten, co říká, když to mám já, tak ať to mají i ty ostatní. No, no a dokonce i takový jsou mezi námi. Jsou a dokonce jsou lidi, a není jich zrovna málo, kteří, když vědí, že jsou pozitivní, tak se schválně snaží nakazit i ty ostatní, protože když jsem to dostal já, ať to mají ty druhý. No, to, no, my jsme tady taky měli takového jednoho, který plival na zrcadlo. Na ano, čistý, ano, ano, plivají na přesně tak. A byl to nějaký bezdomovec, který se dostal do baráku, ani nevím jak, prostě no hrozný. No. No nic, pane Kapal, přeju hodně zdraví, ať nic nechytíme a tak. Jo, jinak ještě mi psala kamarádka, taky zdravotní sestra, která jako dělala v Rakousku a odjela na Slovensko a psala mi včera, tak mě ten covid taky chytil. Nevím, na co máme ty masky, seděla jsem s maskou na hubě na návštěvě u svého bratrance, nikdo nebyl nastydlý a stejně jsem to chytla. Tak já vám k tomu něco řeknu, co jsem v první hodině neřekl. Jsou případy v nemocnicích, kde ty zdravotníci, je jedno, jestli lékaři nebo sestry, kteří chodí v těch skafandrech, vyloženě ve skafandrech, doma všichni zdraví a přesto to chytli. Tak mi to vysvětlete, ty skafandry jsou zřejmě na nic. No, já bych možná, víte co, jako já jsem opravdu jen blbej zdravotník, bejvalej v důchodu, jo, zdravotní sestra, ale víte co já myslím, jestli to není tím, že jak jsme měli ten první lockdown a chodili jsme s těma maskama, nemohli jsme ven, že opak léto bylo krátký, tak vlastně to tělo reaguje i opačně, že prostě ta imunita se mu snižuje. Je to možné, prostě já nevím. A kteří jsou zvyklí mezi tím běhat celý život, tak i s tím ochranným opatřením to můžou chytit. Stačí, když má nějaký nervový stres nebo je prostě nějak labilnější chvilinku. Vám stačí blbě se vyspat, že jo? Máte blbej den a nevím, myslím si, že i to má taky na to vliv. Počasí všechno. Já nevím, ale tady právě bylo, je to případ, dneska jsem se o tom bavil s jedním lékařem známým a je to tak, že ta paní, všichni potom to chytla, byla na tom covidáckém oddělení, nešla tam jinak bez toho skafandru, doma nechodila nikam nakupovat, všechno dělal manžel, protože v té nemocnici strávila strašně moc času, takže se chodila domů jenom vyspat. Všichni doma byli negativní, zdraví a ona jediná to dostala. Pane Kapal, jako já vám můžu říct moji zkušenost. Já když jsem prvně po škole nastoupila do nemocnice, tak prvních půl roku jsem byla každý 14 dní znak. Buď mi teklo z nosu, nebo jsem měla nosohltán, nebo rýmu. Než se člověk promořil, protože v té nemocnici ty nosokomiální nákazy, jo, což se ty, to tam prostě běhá. A když tam pracujete, tak jste imunní na to, co tam máte. Jo, ale tohle to je něco jiného. A zřejmě už to bylo moc na ten její imunitní systém. Jo. Ono tam prostě jako máte bakterie všeho, tam prostě ta nemocnice je prostě pytel všeho možného. Semeniště. Jo. To jako, tam není jenom ten covid, že jo, tam jsou i jiný bakterie a ten organismus prostě jednou řekne, hele, tak už si trhni nohou a konec. Jo. To, já když se, no, jasně, dát. Jasně. Tak děkuju tak moc. Hodně zdraví a štěstí. Vám taky. A mějte se hezké. A taky i Soničce, to si celý rodině a celý můžou. Jasně, ať, vyřídím. Ať to nikoho z nás nepotká, ať máme hezkou takovou nějakou mysl a zdraví hlavně. Zdraví. Tak nás to, tenhle ten podzimní virus nás chytil, tak na ten jsme imunní. No a jestli přijde ten třetí typ viru, který oni říkají anglická mutace, no tak se budeme muset hodně chránit, protože ten covid opravdu není žádná sranda, není to žádná chřípečka. Já jsem slyšela, jak jsem o tom mluvil, jak jsem zaregistrovala, že jste nevysílal dlouho, tak jsem si říkala, já měla za to, že máte obyčejnou chřipku, pak vlastně, když jste první vysílání vysílal, tak se to všechno popisoval, tak to já vím, já vás poslouchám, nepojďte. Dobře, děkuji moc. Naschledanou. Akorát bohužel z toho důchodu nemůžu moc přispívat, tak akorát klikám na reklamy. Tak vidíte, děli, aspoň klikejte na reklamy, děkuju moc. Naschledanou. Tak jdeme dál. Dobrý den, s hodnocením poslance Volného s vámi souhlasím, akorát bych dodal, že Volný byl uražen
a vyprovokován. Ani potom však nenapadl předsedajícího, pouze se s ním přetahoval o mikrofon. Sám pak byl napaden několika poslanci, ale to já jsem říkal. Potravinový zákon protlačený SPD je vynikající zpráva, ale zajímalo by mě, jestli v tom nebude zase nějaká ojebávka typu dovezeno ze zahraničí, přibaleno včero, vyrobeno včero, zákon splňuje, píše Jiří. Ne, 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 v tom zákoně se právě říká, že to musí být naprosto zcela flagrantně vyrobené v České republice. Přebaleno a takovéhle věci neexistuje. Musí to být vyrobeno v České republice. Jenomže já jsem taky říkal o tom Volným, že on nikoho nenapadal, že on byl napaden. Na druhou stranu on měl postupovat podle toho jednacího řádu a měl toho teda nechat toho mluvení a měl si potom stěžovat a potom eventuálně, když by to bylo uznáno, tak by to mohl dopovědět. A takže takhle asi. Tak teď vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím vás všechny posluchače, tady Alena Jižní Morava. Já trošku odbočím od kovidáčka. Dneska jsem se zasmála, protože jsem si na internetu přečetla a úplně normálně na internetu to bylo, že Evropská unie zahájila boj proti špinavým penězům. Ano, špinavých peněz. Ano, četceme. A nedoporučuje platby v hotovosti. Tak jsem se zasmála a řekla jsem si, a další krůček. Ale oni to tam napsali ještě jinak, paní Aleno. Já jsem si to neotevřela, jsem četla jenom ten nadpis. Ne, jo, to oni mě stačilo. Budou přijímat opatření proti praní špinavých peněz, no? Takže velice omezí platbu hotovosti a budou nutit státy, aby přecházeli na platbu bezhotovostním způsobem. Protože některé státy, třeba jako konkrétně Německo, nemá vůbec stanovený žádný limit v hotovostních penězích. Když si půjdete koupit za milion auto, tak tam můžete přinést kufru milion a oni vám ho prodají. Česká republika má 270 tisíc povoleno hotově. Když chcete něco dražšího, tak nesmíte. Jo? A je to různé v různých státech a Evropská unie kvůli praní špinavých peněz chce omezit. To se probudili brzo, že? Ano, ano, ano. Je to přesně to, co předpovídal, nebo co prosazuje nový světový řád, sebrat lidem svobodu nakládání s penězmi. No já jsem si na vás vzpomněla, protože už jste o tím mluvil před nějakým časem. Že to před dlouhou dobou jsem o tom hovořila, no je to tak. No a je to tady, no. Ano. Tak jsem se zasmála, říkal, no tak co nabojujem, když oni po jednotlivých krůčkách prostě nás likvidujou. No jedině pryč od tam tuč z té Evropské unie, protože oni si to neuvědomují, ty sluníčkáři, piráti a podobný, ale pokud tady zůstaneme, tak je to náš konec. Úplný konec. Asi, jo. No, asi to tak bude. Bude, no. Tak vám děkuju. Haló? Ano, slyšíme se. Já vás taky. No, já vám děkuju a pěkný pořád. Děkuju vám. Mějte se dobře a buďte zdraví všichni. Na děkujeme, naschledanou. Tak a my jdeme na další SMS-ku. A jen co to tady otevřu. Dobrý večer, pane Kapale. Před hodinou jsem vám poslal na mail fotku z jedné TV reportáže. Je na ní vidět druhá třída základní školy Masarykova v Praze. Na stěně v této třídě visí metrová pirátská vlajka. Je to sice stará vlajka, ale ta třídní učitelka musí být úplně blbá, anebo volí piráty, anebo za ně možná i kandiduje. A ještě, počkejte, já to otevřu. Jinak si to nedovedu vysvětlit, píše Marek od Pardubic a ještě dodává, že ten cukrovar, o kterém jsem mluvil, byl cukrovar Hrochův Týnec a teď je tam sklad stavebního materiálu a dva paneláky, kde bydlí bývalí zaměstnanci. Já jsem tohleto neviděl, já viděl fotku, leteckou fotku, že tam bylo normálně jakoby pole, zelená plocha. Takže děkuju za informaci. Ale tady jsme jasně viděli, kam ta privatizace šla. Vemte si jenom naši Škodovku. My jsme prodali, český stát prodal Škodovku Mladou Boleslav za zlomek tržní ceny, za zlomek.
a vydělává škodovka Volkswagenu a daní si, dividendy si daní v Německu, ne u nás, v Německu. Tady platí jenom povinný poplatky, to znamená sociální, zdravotní za zaměstnance. Jinak všechny dividendy pro management a všechny pro zisk firmy, to jde do Německa. Tak tady ekonom Karel Janko mluvil o 400 miliardách ročně, co na dividendách z různých těch firm zahradních odejde z republiky ven. Ty peníze se tady vydělají, ale jdou pryč. Pak se nemůžeme divit, že máme 2,5 bilionu korun státní dluh. Takže to je přesně ono. S těmi cukrovary to bylo naprosto stejně. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Souhlasím s vaším názorem, že pan Volný měl právo hovořit bez vypnutí mikrofonu a že nikoho pan Volný nenapadl. Nikoho nenapadl, byl napaden, já to říkám. Mám ale výhrady, které se týkají obhajoby pana Okamury. Podle mého názoru pan Okamura neměl vůbec vystupovat a distancovat se od pana Volného. Proč to dělal? Protože byl napaden. On byl okamžitě napaden, že je to poslanec SPD. Původně byl pan Okamura napadený, že to je poslanec SPD, podívejte se, to jsou poslanci SPD. A Tomio Okamura se distancoval od toho, že je pan Volný poslancem SPD. Připouštěl, že byl zvolen za SPD, ale krátce po vstupu do sněmovny odešel a distancoval se od toho, aby byl spojován s SPD. Tak to prosím dobře chápat. A tady, že mluvil rozumně a tak dále, píše Hana z Jižních Čech. Paní Hano, tady se vůbec nejednalo o velmi rozumnou řeč. Ten incident vznikl proto, že pan Volný chtěl říct o panu Hanzlovi, že se mu říká v Karviné desítka, podle toho, že vymáhá 10% úplatky za státní firmy z pozice karvinské radnice. A toto komentoval pan Volný, že se to říká jako vtip. Důkazy pro to nemá. To jsem jenom chtěl říct. Jinak souhlasím s vámi s tím, že mu neměl a nikomu dalšímu být mikrofon vypnutý. Nehovořil k věci, už když předsedal Tomio Okamura, a jak nám psala jiná paní posluchačka, která si to poslechla, ho nechal ho pan Okamura mluvit 28 minut. A nehovořil taky k problému, k věci. Jenomže nesouhlasí s vypínáním mikrofonu SPD, tak pan Okamura ho nechal mluvit. Ale distancovat se od někoho, kdo není v SPD a je SPD tím v podstatě háněno, je zcela na místě. Je zcela na místě. Nehledě na to, že já se domnívám, že to všechno tohleto pan poslanec dělal z jednoho prostého důvodu. Měl tam domluvenou soukromou televizi a je to první akce a není poslední, aby se znovu dostal do sněmovny. A já jsem přesvědčen, že se tam nedostane. Tak to je pro paní Hanu z Jižních Čech. Telefonát. Dobrý večer, znovu Pepa ze severu. Já se omlouvám, že volám po druhý. Prostor, ale tady se zapomnělo úplně na Tomia a o ten jeho Afganistán. Lidi, uvědomte si, že s Afganistánem, tam jsme letecky dopravovali v 50. letech poprvé plzeňské pivo. A když se podíváte na fotky Afganistánu, tam chodili z 60. z 50. let, tak tam chodili ženy normálně v sukních a něco jako u nás tenkrát bylo. Jo. Takže tam jde o tu ekonomickou fázi. Nejenom, nejenom. Díky za to, za zavolání, Pepo. Díky moc, já jsem na to zapomněl. Tak jo, děkuju. Díky. Budu poslouchat. Naschle. Já to teda ještě musím doříct. Taky jsme se o tom už tady bavili, jenomže ty tupci, kteří chtějí hanit SPD, to budou opakovat do nekonečna. Tomio Okamura jede do Afganistánu proto, aby tam naši podnikatelé mohli vyvážet výrobky a mohli tam vydělávat pro naše stát peníze. A druhá věc, je tam domluven s tou talibánskou vládou, nebo s tou prozatímní vládou, nebo jak to nazvat, kábulskou, aby tady repatriovali z České republiky nelegální migranty afghánského původu. Afgánci, Afgánská republika nebo Afghánistán odmítá přijímat uprchlíky
protože tvrdí, že jsou to lidé s trestnou minulostí. A on tam jede vyjednávat mimo jiné i to, aby se dohodli, že v České republice, když budou nelegální migranti Afghánistán nebo afgánského původu, aby je Afghánistán od nás vrátil. Teda přijal. My ho vrátíme a on je přijal. Jinak se stalo, že letělo letadlo plné z Řecka afgánských nelegálů a letělo do Afghánistánu, já myslím, že do Kábulu, přistálo, nedovolili tam jim vystoupit, doplnili pohonné hmoty a museli letět zpátky i s těmi Afghánistánci, protože oni je tam nechtěli. A toto jde vyjednat Tomio Okamura. On tady řekl, jestli se mu to povede, neví, ale chce se o to pokusit. To je hlavní důvod, kvůli kterému do toho Afghánistánu jede. Takže vítat muslimy, to může říct jenom tupec opravdu. Tak ještě poslední SMS-ku vemu, jenom co to tady otevřu. Dobrý večer, vážený pane Kapele, a zdravím všechny vlastence. Co se týká negativních zkušeností s isoprinosinem nebo neosinem, či groprinosinem, jedině o čem vím, co se přihodilo manželce jednoho kolegy, byla alergická reakce vyvolaná lepkem. Isoprinosin, neosin a groprinosin totiž obsahují pšeničný škrob. Kolega tedy nasadil eloprin, který obsahuje bramborový škrob a vše bylo v pořádku. To je jediná negativní reakce, o které zatím vím, píše Michal Zavlíčková Brodu. Pane Michale, díky moc. Já si teď uvědomuji, že už jsem to taky četl, že lék neoprinosin a isoprinosin může působit alergickou reakci na lidi nesnášející lepek. Jo, protože ten tam je, ten škrob je tam obsažen. Takže díky za informaci a znova opakuji, pro lidi, kteří mají reakci špatnou na lepek, tedy pšeničný škrob, tak je eloprin, který obsahuje bramborový škrob a je to potom v pořádku. Pane Michale, díky moc a mám vám vyřídit poděkování od našeho dalšího posluchače, který si na vaši radu našel ty léky a objednal je z Polska a naprosto spokojen přišlo mu to všechno. Takže i za něj, i za nás děkujeme. Tak vemu poslední telefon, protože už máme po 9. hodině. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Akinová, můžu mluvit? Můžete mluvit, už jste ve vysílání. Dobrý večer, pane Kapale. Tak já jsem se chtěla zeptat hlavně na to, jestli si myslíte, že vzhledem k tomu, že pan Blatnej teda řekl v televizi na plná ústa, že těch úmrtí je ve skutečnosti z těch 15 tisíc jen 30% na covid. Tak jestli si myslíte, že nezakládá důvod třeba k tomu, aby někdo z politiku, třeba dejme tomu Tomio Okamura, podal žalobu vlastně na vládu, že si poplašné zprávy, nebo že je to vlastní zrada, když nás tady drží v těch neustálých lockdownech a ničí ekonomiku. Tak to je jeden dotaz. A jinak poznámka k tomu isoprinosinu a tak, já jsem celiaký. Isoprinosin obsahuje lepek, ale groprinosin obsahuje bramborový škrob. To ano. Skládala. Tady to psal pán, děkujeme za potvrzení. Jinak, co se týče toho pana Blatného, já tady příští týden budu mít Tomia Okamuru, tak až tady bude, připomeňte mi to, zavolejte do pořadu, protože, nebo napíšte SMSku, protože to je dobrý nápad. Pan Blatný přiznal, že do těch statistik úmrtí na covid byly i oběti dopravních nehod, které zemřely z dopravní nehody, ale byly pozitivně posmrtně testovaní na covid, takže se to zařadilo do úmrtí s covidem, což je teda nesmysl. Takže připomeňte mi to, děkuju. Ráda zavolám, toto řekl v pátek a potom sobotu nebo neděli ve zprávách přiznal, že ve skutečnosti těch úmrtí na covid je 30%. Ano. Takže to je vlastně jasné šíření poplašné zprávy. Ano, je to, máte pravdu. Tak jo, díky moc a dobrou noc. Dobrou noc, nashledanou. Nashledanou. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám těm, na které se nedostalo, protože těch SMSech přišlo šíleně moc, že bych tady ještě seděl, já nevím, hodinu a půl, takže se nezlobte, že se na všechny nedostalo.
ale máme po 9. hodině, tak já se s vámi pro dnešek loučím a budu se těšit na zítřejší pořad s panem Martinem Kollerem od 19 hodin. Takže zatím dobrou noc.